dnešním pořadu se budeme, vážení posluchači, zamýšlet nad vztahem lidí ke zvířatům. Hostem dnešní spirituálie je biblista docent Jiří Beneš. Tak Jiří, dnes se spousta lidí a také mnoho odborníků zamýšlí nad tím, jaké jsou vlastně rozdíly mezi lidmi a zvířaty. A je zajímavé, že jedno takové zamýšlení nacházíme už ve starozákonní knize Kazatel ve 3. kapitole. K jakému závěru zde biblický pisatel přichází? Tam je napsáno, vždyť úděl synů lidských a úděl zvířat je stejný. Jedni jako druzí umírají, jejich duch je stejný, člověk nemá žádnou přednost před zvířaty, neboť všechno pomíjí. A pak pokračuje, kdo ví, zda duch lidských synů stoupá vzhůru a duch zvířat sestupuje dolů. Tak to je taková skeptická výpověď, respektive velmi reálná výpověď, protože z ní vyplývá, že člověk se nemůže, alespoň tedy ústy toho pisatele to zní, že člověk se nemůže považovat za hodnotnějšího tvora, než jsou zvířata, protože umírá stejně jako zvířata, má tělo stejně jako zvířata a není jistota, jestli po smrti se bude tato role, kterou máme tady v životě, nějak měnit. Kdo ví, jestli ten duch lidských synů stoupá vzhůru a duch zvířat se stupuje k zemi? Nikdo to neví. Respektive ví to jeden, a to je Hospodin. Z hlediska biblické antropologie, když se teď podíváme na Bibli jako celek, tak v čem je vlastně hlavní rozdíl mezi lidmi a zvířaty? Tvarem těla, že jo? Způsobem činnosti, asi pobytem lidé žijí organizovaněji, civilizovaněji, že jo, komunikují jiným způsobem. Zvířata žijí mnohem divočeji. Takže já nevím, jestli je mezi nima nějaký fyziologický rozdíl veliký, který by je nějak odlišoval, taky jak bychom definovali zvířata, že jo, pokud bychom porovnávali člověka s rybou, tak ten rozdíl je veliký. Ale když to porovnáváme se suchozemskými savci, tak mohli bychom třeba mluvit o duchovním životě, ale my o spiritualitě zvířat nic nevíme, takže ani to nemůžeme porovnávat. Nevíme, jestli ta zvířata se modlí. Z jednoho žalmu vyplývá, že ano, že lvíčci volají k Bohu o potravu a ona to reaguje. Jsme tady spolu se zvířaty a musíme prostě jako se svými partnery tady na této zemi žít, respektovat je, pomáhat jim. Někteří lidé se domnívají, že člověk má duši, zatímco zvířata ne. Nacházíme pro tento výrok v Bibli nějaké opodstatnění? To je ve stvořitelském hymnu na počátku Starého zákona a sice v 5. dnu tam je řečeno o živých tvorech, kteří žijí ve vodách. Výslovně teda je tam určeno, že mají duši o nich, takže mají asi duši. I když moc nevíme, co vlastně ta duše je, protože ten koncept duše, tělo, jakýsi dualismus není tak úplně biblický. To rozdělení je cizorodý prvek, ale o duši se ve Starém zákoně v židovské komunitě mluví, s tou se počítá, ale nedefinuje se přesně. Takže to je nějaký vnitřní duchovní život, který nám není zcela dostupný. O čem vlastně Bible vypovídá, když mluví o zvířatech? Ty už si citoval zprávu o stvoření. Co je vlastně záměrem pisatele tohoto textu? Co se zde říká o zvířatech a proč? V tom stvořitelském hymnu se o zvířatech mluví ve dvou slokách, no a říká se o nich to, že je vlastně do života uvedl Hospodin svým výrokem a že jim dal nějaký úkol, konkrétně u těch živočichů vodních, ten úkol zní ploďte se, množte se, naplňte vody v mořích, létavci nechť se rozmnoží na zemi. Takže oni mají úkol oživit to prostředí těch vod tak, aby to prostředí se stalo životodárným, nikoliv nebezpečným prostředím. A u těch suchozemských živočichů tam je důraz na rozmanitost. No a pak je tam ještě zajímavá zpráva ve 2. kapitole, kde jsou zvířata jakýmisi partnery člověka, byť nedokonalými. Ano. Dokonce to vypadá, že oni pro toho člověka měli být pomocí předtím, než se tou pomocí
pro člověka stala žena, Hospodin před člověka předvedl všechnu polní zvěř a nebeské ptactvo a měl je pojmenovat. To znamená, měl je nějakým způsobem charakterizovat, ne se zmocnit nad nimi vlády, to se tady neříká ani v té první zprávě, ale spíš si k ním vybudovat vztah, což člověk udělal, ale přesto ten vztah nebyl dostatečný, protože on uprostřed těch zvířat byl pořád opuštěný. Takže ta zvířata mu nenahradila to, co potřeboval a to, čeho se mu dostalo v tom druhém živém tvorovi, který je pak pojmenován jako žena. To je pozoruhodné, co říkáš, protože dnes naopak mnohdy zvířata člověka nahradí. Když je někdo opuštěný, třeba staří lidé, tak si pořídí pejska a najednou nejsou sami, mají někoho, kdo je má rád a o koho se mohou starat a vznikne zde velmi silná citová vazba. To je pravda, to je spíš ale kritikou naší zcela odličtěné společnosti, jo? Že už si jako lidé neumíme poskytovat to životodárné společenství, které ke svému životu potřebujeme. Vraťme se do Bible. Jedním z nejzajímavějších biblických textů, které se týkají zvířat a také vztahu lidí ke zvířatům, je pasáž ze 4. knihy Mojžíšovi. Tady se jakýsi prorok Bileám ubírá ke králi Balákovi, pohanskému králi Balákovi, který po něm chce, aby proklel izraelský lid. Hospodin nejprve Bileámovi cestu zakáže, ale potom mu ji povolí. A následuje vyprávění z 22. kapitoly knihy Numery, které nám teď přečte David Schneider. Bileám tedy ráno vstal, osedlal svou oslici a jel s moábskými velmoži. I vzplanul Bůh hněvem, že jede, a Hospodinův posel se mu postavil do cesty jako protivník. On pak jel na své oslici a byli s ním dva jeho mládenci. Oslice spatřila Hospodinova posla, jak stojí v cestě s taseným mečem v ruce, uhnula z cesty a šla polem. Bileám oslici byl, aby ji zase zavedl na cestu. Tu se postavil Hospodinův posel na pěšinu mezi vinicemi, kde byly zítky z obou stran. Oslice spatřila Hospodinova posla, přitiskla se ke zdi, přitiskla ke zdi i Bileámovu nohu a on ji znovu byl. Hospodinův posel opět přešel a postavil se v soutěsce, kde nebylo možno uhnout napravo ani nalevo. Oslice spatřila Hospodinova posla a klesla pod Bileámem. Bileám vzplanul hněvem a byl oslici holý. Tu otevřel Hospodin oslici ústa a ona řekla Bileámovi: co jsem ti udělala, že mě již po třetí biješ? Bileám oslici odpověděl: protože si ze mne děláš blázny. Mít v ruce meč, byl bych tě už zabil. Oslice Bileámovi odpověděla: což nejsem tvá oslice, na níž jezdíš od jak živa až do dneška? Udělala jsem ti někdy něco takového? Řekl: ne. I sňal Hospodin clonu z Bileámových očí a on spatřil Hospodinova posla, jak stojí v cestě s taseným mečem v ruce. Poklonil se a padl na tvář. Hospodinův posel mu řekl: proč si svou oslici už třikrát byl? Hle, to já jsem vyšel jako tvůj protivník, protože mám tu cestu zapochybenou. Oslice mě spatřila a vyhnula se mi teď už po třetí. Kdyby se mi nevyhnula, byl bych tě věru zabil a ji nechal naživu. Jiří, zde vystupuje oslice, která mluví, myslí, vlastně se chová jako člověk. Jaký je záměr tohoto textu? Mně u toho textu napadlo takové pořekadlo: když Bůh dopustí, tak i lavice spustí, nebo poklice spustí, anebo oslice spustí. Tady to je evidentní, že Hospodin otevřel ústa, patrně jí nezakryl oči, jako zakryl tomu prorokovi. Tady se chce jenom říct, že ta oslice viděla víc než prorok. Viděla toho Hospodinova posla, to jest anděla. Prorok ho neviděl, protože ho vidět neměl.
neboť mu Hospodin ty oči zakryl nebo neotevřel. Takže tady ta oslice byla vepředu a prorok vzadu. To znamená, oslice byla dál než prorok, ale není to výpověď o tom, že by všechna zvířata vždycky viděla lépe než člověk a že by tomu lépe rozuměla. To ne, to si nejsem jist. Ale kdo ví, co všechno ta zvířata umí, co všechno vnímají, co všechno vidí. Možná i o smrti vědí víc než my. Možná jsou na ní lépe připraveni, možná i umějí lépe umírat, než umíme my. K tomu ti můžu říct jeden příklad. Jedni moji přátelé žijí v hájovně v lese a měli krásného psa, který zestárl a jednoho dne prostě odešel umřít do lesa. Věděl, že umírá a nechtěl umřít u nich, protože možná jim nechtěl způsobit bolest, tak prostě odešel do lesa a tam někde umřel. No, to je jasný, to je strašně zajímavý. Ta zvířata jsou mnohem citlivější, vnímavější, také tím, že nekomunikují způsobem, jako komunikujeme my. Oni jsou vlastně ticho, takže ta vnímavost je tam pořád hodně silná. Ať je to tak nebo tak, vracím se k té oslici, tak tento příběh nás učí, že bychom se ke zvířatům neměli chovat arrogantně, tak jako se choval Bileam, v domnění, že tak, jak to vidím já, tak to je to jediné, co je vidět. Protože to tak být vůbec nemusí. Já vůbec nemusím vidět skutečnost, vidím jenom záblesk té skutečnosti a ten živý tvor vedle mě může vidět tu skutečnost celou. A ten text tedy varuje před agresivní arogancí a vlastně učí nás, abychom s těmi zvířaty uměli vycházet, abychom s nimi uměli spolupracovat, abychom se třeba na ně uměli spoléhat, abychom je uměli vnímat, naslouchat jim, prostě abychom se od nich byli schopni učit. Zajímavé je, že v Biblii zvířata často nesou úděl lidí. Tak třeba v potopě zahynuli nejen lidé, ale i všechna zvířata, kromě těch, které vzal Noé sebou do archy. Jak je to vlastně možné? Potopa byla přece důsledkem lidského selhání, nějaké lidské zvrácenosti, na které ta zvířata přeci neměla podíl. Potopu vnímáme jako trest. Ten trest je tam popsán jako trest, který se týká lidí. A skutečně ta zvířata to spláchlo spolu s lidmi, aniž by se řeklo, že ta zvířata za něco mohou. To znamená, že ta zvířata sdílí svůj úděl s lidmi i přesto, že se nepodílí tak jako člověk na rozšiřování té zvrácenosti. Tohle to nějakým způsobem asi souvisí i s obětním systémem, že ta zvířata vlastně jsou obětována, to znamená, jakoby platí. Buď to spolu s člověkem, nebo dokonce za toho člověka. Určitě bychom neměli z toho vyvodit, že by potopa představovala pro zvířata trest tak, jako představovala pro lidi. No a pak mám ještě jeden zajímavý biblický příklad. Prorok Jonáš ohlašuje zkázu městu Ninive. A tehdy vyhlásí ninivecký král půst, aby byl soud vynesený nad městem odvrácen. A biblický text uvádí, že se postila i zvířata. A já mám pocit, že to neuvádí náhodně, že tam v tom je záměr. Jaký? Všichni táhli za jeden pro vás v tom městě. Ten král to rozkázal, ty lidi to vzali vážně a zapojili do toho prostě všechny živé tvory, kteří tam byli. Asi se to nedá interpretovat tak, že tím chtěli dosáhnout většího tlaku na to božstvo, které je ohrožovalo, to ne. Ale určitě z toho lze vyslyšet takový důraz na tu sounáležitost těch živých bytostí navzájem. To, co dělá člověk, to dělají i ta zvířata. A po druhé, o zvířatech u toho Jonáše promluví Bůh, když vysvětluje Jonášovi, že v tom Ninive je také množství zvířat a že mu je jich líto. Takže Hospodin ta zvířata vnímá. Nevím, jestli tady přímo mluví o tom půstu, kterého se ta zvířata účastnila, ale o tom, že Hospodin s nimi má soucit, že jsou to pro něj velmi cenní živí tvorové, s jejich životem on nenakládá vyrolomně nebo svévolně, že prostě je bude chránit tak, jako chrání lidi. To je nesmírně pozitivní sdělení, které z toho textu slyšíme.
Mnoho lidí má i dnes ke zvířatům velmi úzký vztah, například ke koním nebo k různým domácím zvířatům, ale i ke zvířatům ve volné přírodě. A tak je pochopitelné, že mnoho z nás zajímá třeba i to, jak jsou na tom zvířata ve vztahu k Bohu, jak je to se spasením zvířat, jestli pro ně bude místo i na nové zemi, zda dojde k nějakému vzkříšení zvířat. Jak se na tuto problematiku dívají současní teologové, na to jsme se zeptali jednoho z nich, Jana Zámečníka z Evangelické teologické fakulty Univerzity Karlovy. Ačkoliv se na první pohled může zdát, že úvahy o vykoupení zvířat jsou v teologii něčím novým, ve skutečnosti v ní již v raných dobách najdeme představu, že spása má kosmický rozměr. S nadějí v obnovu a vysvobození tvorstva se setkáváme i v samotné Bibli. Mnozí teologové v této souvislosti citují z 8. kapitoly listu Římanům, kde apoštol Pavel píše, že tvorstvo bylo vydáno marnosti, ne vlastní vinou, nýbrž tím, kdo je marnosti vydal. Trvá však naděje, že i samo tvorstvo bude vysvobozeno z otroctví zániku a uvedeno do svobody a slávy dětí božích. Právě tohoto oddílu si všímá ve svém kázání s názvem Všeobecné vykoupení i vůdčí postava metodismu John Wesley. Podle Wesleyho bylo tvorstvo zasaženo Adamovým hříchem, bylo podrobeno zlu, pozbylo některé fyzické, mentální a morální schopnosti, ba dokonce i krásu. Tvorové navíc trpí kvůli tomu, že jsou vystaveni násilí ostatních zvířat a člověka. Wesley člověka dokonce nazývá tyranem a žralokem, který nezabíjí z nutnosti jako ostatní živočichové, ale trýzní tvory ze svobodné volby. Protože tento teolog chápe zvířata jako bezhříšná, táže se, čím si zasloužila takové utrpení. A tento palčivý problém řeší pomocí myšlenky vykoupení, které bude zároveň jejich odškodněním. Až budou jednotliví tvorové obnoveni, nabydou podle Wesleyho lepších schopností, než měli v okamžiku svého stvoření, a zaskvějí se ve znovu získané nádheře. Podobné otázky, jako v 18. století John Wesley, si kladl ve století 20. známý křesťanský spisovatel a apologeta C.S. Lewis. Jakkoliv jsou Wesleyho i Lewisovy úvahy podnětné, pojí se s nimi mnoho obtíží. Wesley předpokládá historickou skutečnost ráje i pádu a Lewis počítá s mytologickou představou andělské vzpoury a navíc podmiňuje zmrtvých vstání zvířat jejich poměrem k člověku. S představou vykoupení tvorstva se však setkáváme i v jiných kontextech. Někteří teologové zdůrazňují, že Bůh miluje své dílo a proto ho neponechá na pospas zániku a nicotě. Jiní pokládají za jediný způsob, jak mohlo dojít ke vzniku vnímajícího života a tím i bolesti evoluci, ale podobně jako Wesley doufají, že tvorstvo bude z utrpení jednou vysvobozeno. Současné evoluční pojetí přírody a představa kosmické spásy má navíc jeden společný rys. Pojímá svět jako vzájemně provázanou síť vztahů. Kosmická vize vykoupení, její součástí je i spása mimolidské sféry, se sice podle teologa Jamese Nashe bude zdát mnoha křesťanům absurdní. Ale jak uvádí, nejde o větší absurditu, než je věčná naděje pro lidstvo a navíc se zde bere vážně evoluční spřízněnost a provázanost člověka s ostatními tvory. Eugen Drewermann v útlé knížce o nesmrtelnosti zvířat ostatně píše. Stejní teologové, kteří se z Ježíšova zmrtvých vstání snaží vyčíst velkolepé vize o osudu budoucího lidstva, zřejmě nevidí, že ve svých fantazích, jež nazývají zaslíbení a zaměňují je s vírou, v základě naprosto staticky fixují dnešní stav evoluce. Kým budeme my lidé, pokud se mezi tím sami nevyhubíme za 2 miliony let? Při dnešním tempu dějného vývoje nezodpověditelná, nicméně absolutně nutná otázka. Jisté je pouze to, že v současném bodu vývoje máme zatím mnohem blíž ke zvířatům, nežli k tušení lidství, jež v sobě neseme. Chybějící článek mezi opicí a člověkem jsme my sami, říká právem Konrad Lorenz.
Jiří, když prorok Izajáš ve Starém zákoně představuje vizi nových poměrů na nové zemi, užívá obraz lva, který si hraje s beránkem. Z masožravců se stanou bíložravci a skončí predátorské vztahy mezi zvířaty. Jak vnímáš tento text a jemu podobné? O čem vypovídají? O naprosté změně paradigmatu nebo absolutní proměně skutečnosti. To, co je dneska, už nikdy nebude. To, co bude, to je zcela nepředstavitelné a úplně jiné, než to, co je dneska. To se chce říct. A současně se tím chce říct, že to negativní to Hospodin odstraní, že tohle to prostě je nefunkční dál, to nemá žádnou budoucnost. Budoucnost nemá to ohrožování, to lovení, ale budoucnost má sounáležitost, solidarita, spolupráce, soužití. Tohle to má budoucnost. Celá staletí byl vztah lidí ke zvířatům spíš účelový. Zvířata byla lovena, pracovala na poli nebo u různých žentourů. Domácí zvířata dávala mléko, vejce, vlnu, kůži a maso. Ale jsou kultury, v nichž tomu tak není a nebylo. Některá náboženství zakazují zabíjet zvířata a vedou své vyznavače k vegetariánství. Co si o tom myslíš? Mně se to líbí docela, protože já z toho slyším úctu k těm živým tvorům, ale nejenom úctu teoretickou, takové to rozplývání se nad těmi živými tvory, ale nějaký konkrétní čin, kterým já sám sebe omezím, uskromním se, abych neparazitoval na těch ostatních živých tvorech. Když se podíváme na židovství nebo křesťanství, tady vidíme, že ten vztah ke zvířatům je vlastně do určité míry účelový nebo konzumní. A v té současné společnosti s těmi všemi velkochovy a koncentráky pro kuřata a pro slepice je to až kruté. Odbornice na toto téma Marie Hrdé z Filozofické fakulty Univerzity v Hradci Králové jsme se zeptali, jaké jsou dnes nejvážnější etické otázky ve vztahu člověka ke zvířatům. Na úvod je třeba připustit, že je naše společnost v otázce zacházení se zvířaty mnohem uvědomělejší, než tomu bylo v minulosti. Přesto postup našeho poznání, zejména v oblasti etologie zvířat, vytvořil další etické otázky. A vytváří je pochopitelně i měnící se stav přírody. Začneme-li tím nejznámějším, což jsou hospodářská zvířata, mohli bychom shrnout vývoj do dvou otázek. Za prvé došlo k uvědomění, že lidé jsou obecně soucitní a mají ke zvířatům povětšině kladný vztah. Tedy jak mohlo vůbec dojít k tomu, že naše civilizace zvířata hrubě zneužívá ve velkochovech a vytváří doslova ubohé životy milionů zvířat? Jako jednotlivci bychom k něčemu takovému pravděpodobně souhlas nedali. Druhou, mnohem vážnější otázkou je, jak situaci změnit. Jako jednotlivci můžeme přispět svým výběrem, aniž bychom museli být nutně vegetariány. Avšak celkové řešení musí být ve změně řádově vyšší, ve společenských strukturách. Ohled ke zvířatům musí jít ruku v ruce s ohledem na znevýhodněné skupiny lidí. Další oblastí, která přináší otázky našeho vztahu ke zvířatům, je jejich životní pohoda. Vědecká oblast, která se touto otázkou zabývá, takzvaný welfare science, je směsí faktů a hodnot. Nemůže proto dospět k jednoznačným závěrům, co je pro zvířata v naší péči nejlepší, ať už jde o divoká zvířata v zajetí, domácí mazlíčky nebo hospodářská zvířata. Je to nakonec naše rozhodnutí. Přesto zmíněný posun ve vědění o zvířecích potřebách a chování ukazuje, že naše péče jim nemůže dostatečně naplnit jejich potřeby, protože mnohá vyspělá zvířata mají silné sociální a emocionální vazby, potřebu velkého teritoria a pohybu, potřebu lovit a tak dále. S tím vyvstávají otázky, zda smíme držet divoká zvířata v zajetí nebo chovat domácí mazlíčky, pokud nemůžeme tyto jejich potřeby uspokojit ani je dostatečně nahradit. A konečně velmi aktuální etické otázky vyvstávají s globální změnou klimatu, ničením biotopů a narušováním životního prostředí zvířat. Tím, jak zvířatům ubývá jejich prostor nebo se vysušuje, dochází k utrpení mnoha jednotlivců. Lidé se tuto situaci narušené přírody a narušené potravinové pyramidy někdy snaží řešit takzvaným managementem přírody, tedy ochranou ohrožených druhů
a regulací, rozumějme zabíjením přemnožených. Při těchto aktivitách dochází k poškozování jednotlivých zvířat. Závažnou etickou otázkou tedy je, jak se se změnami vyrovnat, aby přitom nedocházelo ke zbytečnému utrpení a poškozování. Nakolik můžeme, či bychom měli zasahovat? Ve světě se této otázce věnuje tzv. Soucitné ochranářství a snahy o nalezení společné cesty pro etiku ve vztahu ke zvířatům a ochranářskou etiku, které doposud neměly společný cíl. Jiří, co vlastně vypovídá vztah člověka ke zvířatům o člověku samotném? A myslím to teď z hlediska duchovního, jemuž se vlastně věnujeme celý tento pořad. Ta moje odpověď bude mít stránku duchovní i etickou. V té duchovní stránce připomenu text Žalmu 104., kde se mluví o tom, že lvíčata se dožadují, řvou vlastně k Bohu o potravu a Bůh reaguje. Takže mezi Bohem a těmi zvířaty probíhá nějaká forma komunikace a o člověku tohle to asi nelze říct obecně. Určitá malá část lidí zřejmě s Pánem Bohem komunikuje, ale ta většinová pospolitost žije jiným stylem života. Takže v tom jsou ta zvířata dál. A ten etický rozměr vztahu zvíře-člověk, já to vidím tak, že my žijeme ve své bublině, ve svém světě a těm živým tvorům, kteří vedle nás žijí, nerozumíme. Pro ně si myslím, že nejsme příliš důvěryhodní. Oni se k nám nehrnou, že jo? Oni jsou na pozoru, když člověk prochází, bojí se nás, jdou nám z cesty obvykle. Jsme pro ně nebezpeční predátoři. Člověk je největší predátor, nejnebezpečnější predátor, protože kvůli nám ta zvířata jsou hubena a ty druhy každý den hynou. My se od nich neumíme učit, my k nim přistupujeme s takovými majetnickými sklony, to znamená využíváme je, neumíme s nimi spolupracovat, ubližujeme jim. Naši sousedi měli kočku, než umřela. Někde ji prostě odchytli poškozenou, ona byla divoká, takže ji vyléčili, starali se o ní, ona tam pobývala na zahrádce a vždycky chodila k nám. Já jsem na ní volal kočko a ona přicházela. Měli jsme takový zvláštní vztah a byla z počátku strašlivě plachá, podezíravá a postupně to z ní spadávalo. A já jsem se nesnažil do jejího světa nějak proniknout, nějakým způsobem se jí zmocnit, ale mě to spíš přimělo k tomu, že jsem se chtěl naučit jí rozumět, to, jak vlastně ona vnímá ten svět, to, jak vnímá mě. Takže jsem spíš jakoby s ní byl, sledoval jsem jí a na tom jsem si uvědomil, že tohleto je asi náš úkol, abychom s těmi zvířaty byli, vnímali je, nesnažili se vlomit do jejich světa a abychom byli vůči nim citliví, nebo abychom pěstovali vůči nim citlivost, ta je důležitá nejenom pro vztahy ke zvířatům, ale i pro vztahy k lidem.